já bych vám přála, aby se všem účinkujícím samozřejmě dobře hrálo. Abyste předávali dál ostatním tu krásnou náladu a atmosféru. Sotva začal nový rok, s koncertem se přihlásili studenti Akademie pro seniory při Základní umělecké škole Třebíč. A přestože i v tomto případě zaúřadovala z části nemoc, prezentace toho, co se seniori pod odborným vedením dosud naučili, byla více než obdivuhodná. Třebická Zuška má se studiem seniorů bohaté zkušenosti a zájem o studium se tak stále prohlubuje napříč všemi vyučovanými obory. Zároveň se výuce věnuje celá řada pedagogů. Jedno mají veřejná vystoupení seniorů společné, drobná pochybení se odpouští a všichni vzájemně, včetně učitelů, si velice fandí. Dál a dál.